Dobré dopoledne, Jolko. Tak v porotě jsou děti od 8 do 16 let. Jednak jsou to členové dětské tiskové agentury, ale také žáci základní školy Londýnská v Praze a také studenti ze střední průmyslové školy potravinářských technologií. Více už s organizátorem této akce Josefem Slavou. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Jaké dílky dnes například děti ochutnávají? Tak dnes děti ochutnávají v základ v zásadě tři kategorie výrobků. Samozřejmě záleží to na tom, kteří výrobci se do soutěže přihlásí, s jakými výrobky, čili máme tady poměrně hodně výrobků cereálních, to znamená, že jsou různé pekařské výrobky a tak dále. Ty jsou právě teď na řadě, to je ta první část, je asi 11. V té druhé části to jsou výrobky masné, protože i do dětské kuchařky se hlásí uzenářské a různé výrobky jako párky, smažené nebo párky s jogurtem. Zajímavosti. Kolik výrobců se tady celkem přihlásilo svou ambicí získat značku dětská? No, máme radost, že každý rok se hlásí výrobců víc, takže letos jich máme přihlášených 26 a výrobků je celkem 33, což je tak optimální počet pro to, aby to děti za dopoledne zvládly a přijeli se nám to. Soutěž dětská chuťovka je součástí soutěže česká chuťovka. Můžete nám to nějak blíže vysvětlit? Vysvětlím, česká chuťovka je soutěž pro výrobce českých potravin, pro české výrobce potravin, které jsou vyrobené v České republice. A hlavním znakem těch potravin samozřejmě musí být dobrá chuť, takže hodnotí se chuť, v tom se my lišíme od jiných značek potravinářských, protože my nesledujeme jiné věci, než je to, aby to potravina opravdu chutnala. To znamená, že nehledíte na kvalitu té potraviny, jestli je zdravá nebo není zdravá. Čistě pro výrobce je jednoznačný kritérium chuť. Chápete to dobře, pro výrobce je jednoznačný kritérium chuť, protože samozřejmě každá potravina, která do soutěže jde, tak se předpokládá, že je zdravá a že je kvalitní. Jinak samozřejmě si výrobci to do té soutěže nedávají. Dobře, ale jak se snoubí zdravá výživa s dětskou chutí, když je říkáte, že teda berení není do té soutěže kvalitní a zdravé výrobky? Já jsem tady viděla spoustu sladkostí, zápisků a tak dále. Není to u těch víc, když je tak, že čím sladší, tím slanější chuť, tak je tím více chutná a tím pádem bude třeba výrobek označen jako dětská chuťovka a přitom ten výrobek nebude vůbec zdravý. To je dobrá otázka. Samozřejmě jsme se potýkali dnes na začátku v tom prvním ročníku dětské chuťovky, že jsme nerozlišovali kategorie a pak pochopitelně děti měly tendenci dávat víc těch chladných vodů k těm sladčím potravinám. To také české chuti samozřejmě jsou trošku jiné než ty dospělé. Ale my jsme to zohlednili v těch dalších ročnících, takže proto jsou ty kategorie rozdělené tak, aby se nekonkurovaly výrobky třeba uzenářské s těmi sladkými. Takže děti hodnotí výrobky v té jiné kategorii, porovnávají mezi sebou, které z nich mít na jiný se. Ano, to je jasné, to je jistě, že máme na jedné zákonské na párky. Přesto si nejsem úplně jistá, jestli dětská chuťovka znamená zároveň zdravé jídla. Tak oni nejsou nezdraví jídla, jsou nezdravá množství. Jo? Čili samozřejmě asi nikdo nebude zakazovat dětem, obě jedli vrtíky nebo zákusky, to si myslím, že to je trošku kontraproduktivní, ale samozřejmě je důležité, aby jich nejedli hodně. V tom právě i smysl té české chuťovky, že aby potraviny byly chutné, kvalitní, musí také samozřejmě to se dávat dobré kvalitní zdravé suroviny. Pak ta potravina není třeba úplně levná, ale na druhou stranu není potřeba jíst hodně, je potřeba jíst nízké množství, ale kvalitně. Já vám děkuji za rozhovor, zeptám se samotných porotců, protože ty jsou tady dnes nejdůležitější. Co teď například uznáváš? A co ti zatím chutnalo ze všeho nejvíc? Asi takže tady ta sladkost, ten jeden zápas. Pojďme se zeptat dalšího porotce, co nejvíce chutnalo po těch? Asi indiánský. To jsou tady tady zbytek indiánský bůvek a to je co na způsob džemu. A co ty? Jaké je tvé chutě dnes? Já bych chutnalo tady sladkost. Takže sladký zápas. Děkuji za rozhovor. Vysílání je teď s námi také Milan Knáš, ředitel střední průmyslové školy potravinářských technologií, odborník, který na potravy a na zdravou výživu. Dobrý den. Dobrý den. Jaké dnes mají děti? To nemyslím dnešní porota, ale vůbec v dnešní době. Máme se hodnotitelé, tak jako zbývíme. Všem záleží na tom, jak ty chutě vznikaly a také vznikne v jiném prostředí. Škola může ovlivnit takovým způsobem, i mimo jiné vychovávat. Vlastně ani já rozhodně, jak se vyvíjí ty chutě ovlivnit, když se těch narodí. A
samozřejmě má nějaké kutě bundy, které má na začátku, a se pak rozdílí a záleží pouze vlastně na tom moci, jestli se ukáže, to jsou možnosti, kde se to teče. Nejsou dnes děti příliš ovlivněny reklamou? Víme, že reklama často propaguje výrobky na první pohled velmi zdravé, ovšem opak bývá mnohdy pravdy. Souhlasím s vámi, že reklama určitě ovlivňuje děti, ale opět se vracím do toho základu, že může být sebelepší reklama. Jestliže rodiče dobře povedou děti k tomu, co dostat ráno a víš, na co by měli jíst, tak určitě reklama nemá takový vliv, jako některé rodiny, kde bohužel reklama má dominantní. A pokud znovu se budeme bavit o této soutěži, Vidorka, sám jste to slyšel, ptala jsem se lidí, nejvíce mi chutná zákusek banánový, důvod, všichni se jmenuje, čili smetana, banán, čokoláda, cukr. Co si vymyslíte o této soutěži, kdy je celkem jasné, že pokud budou děti hodnotit chutě, tak čím sladčí nebo čím slanší, tím ten výrobek pro ně samozřejmě bude lepší. Já myslím, že je slabší výrobek, ale jak si tam tady tam vyslehám, tak v podstatě záleží na množství, kolik toho výrobku máme, nebo kolik si někdo z toho zápisku. A už jim ty samý zápisky, tak jim to jsou zapojené a samozřejmě chudní. A o to nedal soutěž. A o tom výrobce mi dělat, že kterou to dělá třeba i starý zápisky, takže lidi ty budou víc, to jsou to potřebné živy, které potřebují. Podle čeho se vybírali děti do poroky? Jsem nějak zájmu, nebo tě, pokud by někdo nechtěl hodnotit, protože jsme se vlastnili v této poroci, takže zájem díky rozhodl a udělal se proto, aby se zastoupilo to věkové rozložení mezi 10 až 16 lety, a to opravdu vždycká charakterizovat pouze zhodně. Já vám také děkuji za rozhovor. Výsledek soutěže Dětská chuťovka budeme znát 22. října a bude vyhlášena v Senátu, protože celou tuto soutěž zaštituje předseda Senátu.